Ach, dámy a pánové, jaký to krásný den plný radioaktivních ptáků. Ach jo, hoši, co je tohle? Co je tohle za neplechy, co tady děláte? Vítám vás u další, já vím. Otevřete kadeřnictví, prosím, OK? Kdo tohle má sakra řešit? Co je tohle? Kohout, pitoma, slepice, co se sebe... kuřecí křidílka, kámo, skončíš. Každopádně, hrál jsem úplně majíčko za screenem a jo, testoval jsem pár věcí. Za prvý jsem četl docela dost stížností na to, že bych si měl doma změnit barvu koberce, takže jsem... tady ten kraj jsem ještě teda nezměnil. Jen, ne, že utečeš, zůstaň doma. Já jsem zkusil úplně všechny barvy, které tady v té paletě jsou, OK. Prošel jsem veškerý barvy koberců, protože jsem říkal, že něco jiného než koberec tam asi dávat nechci. Všechny textury tady jsou extrémně hnusný. Já bych strašně rád zkusil něco jiného. Oho, co je tohleto? Grey marble? OK, to vypadá teda fakt dobře, jestli mám být upřímný, jo, ale... No, každopádně použil jsem nakonec tady ten šedej koberec, takovej ten vzorkovaný. Nevím, vypadá to o něco líp než předtím, ale ty, které, jak jsem objevil tyhle ty marbles, tak jako jenom tak jako... dneska budu streamovat... Wow, OK, to bylo trapný. Dneska budu streamovat 7 days, takže to bychom možná mohli předělat tam, OK, to... Žula je super, nebo mramor, já nevím, jestli to furt pletu. No každopádně, rád bych vás provedl tím, co jsem vlastně tady naposledy řešil. Za prvý jsem si udělal 30 hazmat fibru, dal jsem si je craftit a to znamená, že máme dohromady 40, což by mělo být dostatečný počet materiálů na první hazmat část. Jenom na ní potřebujeme 40 izoleb a já mám jenom 25 a nemám bohužel dostatek lepidla, jo, OK, mám 81 lepidla, ale stejně to eventuálně budu muset řešit. Co to? Kámo, ty jsi mi vletěl dovnitř, ale jak jsi to udělal? Ty, já jsem se to tady mohl nechat. Já už teďko nemůžu vrátit. Já jsem tady viděl díru a tímhle proletět nemohl. Jak se sem dostal, tak když vám letí holub do baráku? OK, to bylo fakt divný. Hej, ale seriózně, já úplně mám... Co? No pojď. Staneš jak malá čubajzna. Začal jsem si všiml, oni na vás neletěj. Oni kolem vás jenom krouží jak supy. Wow, to je creepy. No, konec konců jsou to supy. No, teda za prvý potřebujeme kosti, které padají z většiny tady těch těžeřských strojů. To vybrat. Jo, super, nice, máme 280 kostí. Jediný problém je, že nemáme vodu. Takže proto jsem si přinesl tyhle ty lahvičky a říkal jsem si, že bychom je měli jít naplnit. Kámo, screamer medvěd. Kámo, štap. Nech moje zvíře. On se mi snaží, můj bože, on tam jenom chtěl bydlet s náma. Dobrá práce, chlapci, ale vypadněte z těch spajků. Kámo, vypadně, ne, tohle už jsme tady měli. Nebudete se zabíjet. Já vím, že vás život nebaví, ale žádný takový, OK. Dneska jsem hrdina. Stačí, že zemřel, já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Jak se jmenoval můj první... Já to vím, já se vás jenom dělám srandu. A taky vám to neřeknu. Každopádně postavil jsem si tady z tohohle výtahu ještě takovouhle milou cestičku. Hej, co tady, proč tady je takováhle hromada supů? Chlapi, fakt nemáte nic lepšího na práci? O můj bože, tak a dost. Jdem dělat čistku. Jeden headshot. Cože? Ne! Já mám ptačí chřipku! To poslední, co chci teďko řešit. Ach jo. No zkráceně, říkal jsem si, že bychom si tady v tom mohli udělat bazén. Já doufám, že nám to tu loď celou nezbourá. Ale tohle by neměl být bod, který by prostě podporoval stabilitu. Takže jo, chtěl bych si tady prostě jednoduše udělat bazén. Myslím si, že si to zasloužíme, OK? Já než bych se k tomu s tím svým myšlenkovým volným pochodem dostal, tak by to trvalo fakt dlouho. Tak jo, kde je nejbližší voda, kterou si můžu nabrat? Vypadá to, že tady v tomhle bazénu. OK, tak tam zajedem. Nic jim neříkejte, OK? Strašně super, oni vás prostě neslyšej. Já nemám jediný bod ve sníku, mimochodem. Mám pocit, že ty ptáci prostě nejsou jako nějak úplně dobře naprogramovaní. Kuk na tátu. Všechno dobrý? OK, teda až na tu ptačí chřipku. Tak jo, máme teda 480 týhle hnusný vody. Teď ještě bych tady nabral teda jeden kýbel, druhý kýbel. No, nevím, jestli se z toho jsme schopni udělat bazén popravdě, ale můžeme to zkusit. Tak, poslední kýbel. Díky, už je za půjčení, díky, jedeme domů.
Ticho. Kdo po mně? Kdo po mně někdo plive, ale já vůbec nevím. Jsi to ty? Že ptáci by plivat neměli, OK. To viděli jste ten quickscope? No nádherný. Každopádně tohle nám vyřeší hodně problémů, například to, že můžeme mít teďko 102 letadla, což se rovná 102 izolety a samotný izolety si můžeme vyrobit dalších 100. A měli bychom díky tomuhle mít dostatek materiálu na výrobu prvního hazmatu, na který já nevím, jestli mám, či nemám recept, protože ta hra mi to z nějakého důvodu prostě nechce říct, OK? HD hazmat mask, jo, mám jí bílou, ale není tady možnost craftit, takže nemáme pořád ten schématik. Tak já nevím, já jsem si totiž myslel, že když je u ní tady ten vykřičník, tak to znamená, že jako to díky questu můžeme vycraftit, ale nemůžeme. Co se týče toho bazénu, já bych ho tady strašně rád udělal, jenom prostě mám strašný bobky, OK, protože vy nikdy nevíte, kdy tam tato loď spadne. Nehledě na to, že je to ještě přetření na dřevo, ale je to z betonu, ach jo. Jsou taky nápady. Ten bazének uděláme fakt malinký. Dobře, možná bych tomu měl přistupovat jinak. Možná bych měl začít nejdřív postavit ten vnitřek toho bazénu a potom to vykopat. Jo, jo, dává to smysl? Ne, nedává, já nevím. Tak jo, máme vytvořený vnitřek bazénu, tak já doufám, že teďko mi to tady celý fakt jako nespadne na hlavu. Protože to je fakt moje jako noční můra, OK. Ono už tady stejně nemá nic, co spadnu. Furt další a další. Tak jo, nice. Na ten design se mě neptejte, já to nevymyšlel. Vůbec. Rozhodně jsem to nevymyšlel. Tak hele, jeden kýbl vody. Wow, ok, my budeme ty vody potřebovat mnohem víc, kámo. Ježíši Kriste, to je úplně... To je fakt tragický bazánek, ale popravdě patří to k úrovni této stavby. Tam už to takhle vykopaný bylo, mě se ten nechtěl předělávat. Každopádně bude muset donést hodně dalších kýblů. Sakra. No, stavění necháme na jindy, jdeme si teďko trošku připravit chuť na Blood Moon, který tady bude za pár hodinek a jdeme udělat nějaký quest. Pořád nevím, kde se získávají, co tomu sakra říká, jo, co jsou ty main questy, jsem chtěl říct, pořád nevím, ale to asi nebude takový problém. Teď mi došlo, že nemám Tesla cívky na Blood Moon. Oh my god, OK, to je průšvih, to musíme pořešit. A taky nemáme zvířátka. A už je 14.50. Panik. OK, je to v pohodě. Zvířátka mám. To jsem se spletl. Mám jich tady 5 a já myslím, že navíc jich na ten Blood Moon potřebovat nebudeme. On ten Hell Lion sám o sobě je úplně brutálně silný. Takže jo, to se nebojím, nice. Wow, ta cestička funguje přesně tak, jak jsem to zamýšlel. Těma přestaň. Jo, jestli budou takhle moc chodit při Blood Moonu, tak jako zvažuju, jestli tady jednu tu turetku nenechat, ale ne, ony by mi zabíjela zvířátka, takže jo, to si radši poctivě odstřílim. Ve všech případech, hele, tady teda jeden máme. Ou, nám chybí ještě 3 strany, aj, to jsem nějak nedopočítal. Já fakt doufám, že to, ne, nebudu to pokládat na tohle. Jo, vlastně ty turetky odstraníme z provozu jenom tím, že odemkneme munici. Tak, teďko mě to stačí z... Tyhle ty SMG turety přepojit ještě sem. Dobrý, no to může být rozvedený do dvou zdrojů. A z Tesla cívky do druhé Tesla cívky. Hej. Už to nejde. Very nice. Tak mám času, než umřu. 50 minut, OK. Kudle větu bych někdy chtěl říct v reálném životě. Teda nechtěl, ale až ji budu říkat, tak ji chci říct takovýmhle tónem. Tak, super, další elektrický plot naveden. Jo, koukám, že tenhle ten, co je tady vevnitř, tak ten budem muset nejspíš zrušit, že jo, protože nechce, aby se mi o to zabíjeli moji miláčci chlupatý. No to je tak ničemu vozítko. Tak doufám, že teďko není smutný, možná když s ním takhle mluvím, tak proto se pak chová na prd. Dobré ono. Takže tohle dělá zvuky úplně, když máte holící strojek u hlavy. Znáte ten zvuk, že? Fuj. Hrozný. Každopádně myslím, že se mi podařilo tady napojit úplně všechno, takže to pojďme zkusit, jestli tady všechno funguje tak, jak má. Jo, pokud svítí tadle, tak to znamená, že všechno předtím svítí taky. Takže jo, teďko nám to mimochodem bude žrát solidní wattáž, já to tady schválně nechám zaplít, jdem se podívat, kolik to je. Nádherných 3795 W. I když tady máme úplně miliardu elektroniky, tak jsme se ještě nedostali na ten limit, to je naprosto šílený. Už začíná Blood Moonová bouřka. Já mám vždycky před tím Blood Moonem takový hrozně divný pocit, jakože úplně já nevím. To je prostě, jako ne, že by se mi svíral žaludek, ale něco prostě na ten takový nervózní. A to už jsem jako dávno za tou hranicí toho, že by mě Blood Moon mohl nějak ohrozit, teda pořád můžu zemřít, jo. Mimochodem, měl bych řešit tu chřipku, asi měl, že? No jinak určitě se sebou vezmu plamenomet.
Čistě prostě pro tu srandu. Existuje tady ten fuel storage, který teda nevím k čemu přesně je, ale vypadá fakt hustě. Říkám, že to bychom si možná mohli vycraftit, že? Fuel storage, let's go. Oh ne, na to potřebujete grinder. Oh, vy nemůžete v peci mít víc jak 30 000 železa, takže teďko se mi tady plejtva. OK, to je dobrý vědět, sakra. God damn it! No tak jo, máme 2027, vypadá to, že doopravdy už nám, ježiš, tady to vypadá, vypadá to, že už nám nezbyde čas na vůbec žádný další srandy, doufal jsem, že jo, ale vypadá to, že ne. Taky mě ještě zajímalo, jak je to vlastně s těma jinýma, hele, kam to vozítko se zasekne i tady, OK, dělat se svoje vlastní cesty je fakt nevýhodný. Tak jo, doufám, že fakt tohle to bude fungovat přesně tak, jak jsem to zamýšlel, že tady nebude mít žádný neplechy. O, sakra, já jsem zapomněl na tu ptačí chřipku. Já nevím proč, já mám pocit, že součástí ptačí chřipky je, že na ní prostě konstantně zapomínáte. Oj, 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 to není dobré, protože máme jenom hodinu na to, aby jsme to vyřešili. Šejsi. OK, žádný stres, už to kraftíme, pohoda, Jess, máme ještě půl hodiny na zbyt. Jen chceš jít se, jo, ty tam vlastně seš se mnou. O, můj bože, to je psychárna. Jo, tady to máme zapnuto, takže musíme přeskakovat. Jen, připrav se, protože dneska tady bude pořádná divočina. A taky se připrav přivítat všechny své nové kamarády, OK? Jirku, Frantu, Olivera, Štěpána a Horváta. Tak, tohle tady s náma bude teďko celý Blood Moon. Jo, jinak já bych měl odjistit ty turetky, protože tato, jo dobrý, je to unlocknutý, ještě tu druhou. Dobrý, je to oboje unlocknutý, takže by neměli střílet. No já si myslím, že jsme naprosto ready, já můžu klidně čekat tady na Jen nahoře, kdyby se mi zachtělo. Ježiš, tohle bude skvělý Blood Moon, jsem na to připravený. Tak jo, pojďme použít antibiotika proti bird flu, já doufám teda. Já přemýšlím, že s ním ještě nepočkat, mám ještě 20 minut, než na to doopravdy zemřem. A tak si jakoby říkám, co když to chytneme znova. Každopádně, není žádný lepší způsob, jak zahájit Blood Moon, než s Meat Lover pizzou. Zapijeme to minerálkou, pak tady máme ještě pumpkin pie, pro jistotu, kdyby náhodou. A čekaj, ještě si dám plamenomet na nějaký lepší pozici. No a jsme ready, dámy a pánové, jsme ready, tak jo, pojďme se podívat, odkud budou chodit tentokrát. Turecky už všechny zmerčili, ale... Wow, počkej, jak to, že... OK, dobrý, já jsem se lekl, ty oni... Ale pane, tohle je Jenninky klec, jo. Sakra, to jsem začínal lagovat a někdo tady, jo, přesně tyhle těch potvor se bojím. Jo, sakra, vidíte to? Už bych měl znovu ptačí chřipku, kdy už jednu neměl. Tak jo, let's go, baby! Vypadá to, že se rozhodli, že se nám postarají čistě o jednu stranu tohohle celého bordelu. Kde jsou všichni? Jo, tady jsou, OK, já jdu pomoc. Aby se neřeklo, že nic nedělám. Au, wow, vy mi vadíte. OK, deep laceration, vypadá to, že už máme docela problémky. OK, teď bude nejlepší čas na to použít tuhletu bird flu bandáži. Jak to tady kope, ne? Zombie geista, to jo. You are infected. Oh, wow, pořád? OK, Jesus. Bych vám s tím rád pomohl, ale zároveň vás nechce zabít, chlapci. Hej, co tam děláte nahoře, jste idioti? Já jsem to schválně dal takhle vysoko, aby je to nezraňovalo. A oni se na sebe nastakujou, aby je to prostě jednoduše mohlo zabít. To není možný, dámy a pánové. OK, OK, dobře, já možná... O ne, hell, Lion vypadá, že zemře. Vypadá to, že tu turetku možná budu muset tak trochu uvolnit. By the way... Jo, kámo, vypadá, že ty turetky možná budem muset povolit přes to všechno, co jsem... Já počkám, jestli mi zemřou nějaký zvířata, jenže oni prostě působí, že se zabíjejí sami, zvlášť ty vlci, OK? To vidíte, co dělají, OK? To je fakt jako... Quest completed? Wow! O, oh, Ježíši Kriste! Fuck off. Běž pryč, kamaráde. Je dobrý, je mrtvej. Ono, popravdě, jak je tady ta Jen? O, ježiš, to seš ty, to jsi. Guys, zase je tady ta Jen, tak jako já si nemyslím, že vůbec jako můžu zemřít celkově, ale... Jako rád pokusím, kam až se dostaneme, no. Snad nezemřu. Jsme tady na chvilku nahoru a budeme střílet jenom takhle. Tady jsem tam... Jak na střelnici, ten nádherný. Jinak počkej, co teda všechno mám? Adrenalin, disen, bird... Já jsem dostal další bird flu, jo. Jen, nevšímej se ho, jo, on tě nebude otravovat. Já jsem jediný úchyl, který tě bude otravovat v tvém životě. Jo, jestli se na něco můžeš spolehnout, tak je to, že já jsem jediný úchyl, který tě bude otravovat. Přísám. Postarám se o to, OK? No, jinak vypadá to, že Blood Moon Base funguje přesně tak, jak jsem chtěl, aby fungovala, protože nemáme
vůbec žádný jako problémy s funkcionalitou. Každý prostě přiběhnou a dostanou ranu a je game over. Boing. Zombie bomber? O ne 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 ne. Na to zapomeň, pane, ok, já jsem si s tím dal hodně práce. Ty teslacívky fungují úplně perfektně, jako... Teda myslím. Up. Koukám, že tady máme nějaký dobroty spadaný. Jo, je super taky, že máme veškerý loot z této basky. Au. Stop. Hodnej punťa. Nope. Jo, jak jsem říkal, můžeme takhle skákat a... Hola, dogo, hola. Ho. Wow. Ty jenom závidíš, Jen. Jenom závidíš, že se mnou nemůžeš být stejně jako ona. Ty kokos, ty dali dobře. Wow. Tohle je ten... To je ten pimpulák, který nemá tělo. Čekaj, jak já zkusím... Já se bojím, že ho zabývají. Já je nechám, ať si s tím poradí sami, OK? Protože... Jen je v pohodě. O, už nám umřel první guard, mimochodem. Si s tím pomůžu takhle, snad jsem tě nezabil. Už nám umřel první guard, což teda je smutný příběh, ale jednou se to stát muselo. Já bych vám s tím geistem rád pomohl, ale... Tam stojí to fakt jako... Oh God, kde seš? Nic nevidím. Někde je tady screamerka, ale... Nevidím jí. Dobře, já vám s tím geistem pomůžu, ale... Musíš tam přestat líst, kámo! On má 300 životů, já... No, tak už má jenom 30 životů. OK. Takhle. Dobrý. Máme ho, dobrý. Oni se healujou, když někoho zabijou, vidíte, že mu teďko přibývají životy. No by jenom křičela, ale i tady seš, ty svinucho. Chlupatá. Popravdě nevím, jestli je chlupatá, i kdyby byla, tak je to v pořádku, může být chlupatá. To je prostě jenom tak, jenom si z ní dělám šprťou chlata. Jo, takovýhle Blood Moony mě bavěj. Fak jako přijdu si prostě, že jsem se na to dobře připravil a teďko... O ne, mě už umřel i druhý Lion Guard. Nebo se jenom dostal, a tam bych neměl chodit mimochodem. To mě zabije. Zapomínám na to, že je to jednosměrka. Umřel, on jenom šel pryč z basky, no tak teďko umře určitě. No jo, no, velký ambice. Počkej, on se vrátil zpátky. Já absolutně nechápu, jak to, že ještě žije. Jako fakt vůbec nechápu. Já stal, kamu já můžu jezdit na něm. Koukejte na to. On mi teďko tady, a už ujel. Každopádně to je naprosto úžasný, já můžu regulárně jezdit na něm. Ok, máme tady zombie cowheada, což jako, já se pokusím ho teda takhle. No, mám furt s tou motorovkou, fuck off. Trochu mi vyrazili dech, ale je to v pohodě, já na chvilku půjdu k Jen, ona se o mě postará. Mimochodem, začíná se mi docela rozlejzat ta infekce a mám sebou antibiotika, mám herbal antibiotika, ty to vylečuje do 10%, takže... Dobrý, to by bylo na nějakou chvilku vyřešený. No dobrý, vypadá to, že se tady nemusíme opět o nic starat. Wow. Nebo taky jo. Jo, myslím, že ta Jen byla naprosto skvělá volba, ok. Myslím si, že to jsem pak jako... si nemohl zvolit lepší taktiku. Takhle Blood Moonovou. Pane policist, to je policejní brutalita tohle. Ok, ale vypadá to, že mají teda tendence... cheatovat a já nemám železo na opravu. Jo, oni tak trochu se mi snaží rozmlátit ty bloky, ze kterých to tady je postavený. Vypadá, že se snaží jenom tady na té straně. Wow. Ježiš, ty seš hnusnej. Sakra, zase šejmuju. To není možný. Prostě ukopou. Jak to, že nerozumím třeba tomu, jak to, že nějaký zombíci jsou schopní projít to bylo za zombíka, to jsem ještě neviděl. Nějaký zombíci jsou schopní tím projít, aniž by jim to cokoliv udělalo. Úplně jsem jako nepochopil, který zombí... Wow, Archon! Zombie anděl, ok, s tebou si to rozdám, kámo, růčo. Pojď sem. Kam jde? Ty, to jsi teda anděl, tyjo. Pusy. Kolik je za něj expu? 7000, dobře. Vypadá to, že garantovaný loot. Hezky. Siren Head, no to nám tady chybělo. Popravdě docela bych chtěl vidět Siren Head, jak dostane elektrický šok. Protože už je na cestě. To bude hezká podívaná. Tak pojď, kámo, pojď, no teď to vymyslíš. Počkej, co, on je imunní? Oh god. Daj bych. Okay. Ježiš, tak jsem prošel pejska, omylám. V pohodě, mám skoro plný životy. Oh my god, to je nádherný tohle. To je regulární kus umění tohle.
Chci mu znat, že jsem fakt pyšnej, že mě něco takového napadlo, že prostě jsem si řekl, hej, postavil mu z toho Bloodborne bázi a povedlo se mi to. Aspoň teda podle mých standardů, já nevím, mě hustá přijde, jestli vám ne, tak máte smůlu. O ne, mám zlomenou ruku, Jen, vyřeš to. Co s tím můžu udělat? Můžu si dát bandáži? To by mělo vyřešit, ne? Nebo já přemýšlím, čím se tohle to řeší. Au. Štop. Proč nemůžu skákat tak vysoko, když mám naraženou ruku? Oh, oh. Co se to stalo? O, oh, kámo, co je tohle? Co to je? Co to je za hovado? Zabijte to, ale okamžitě, chlapci, ale okamžitě. OK, tohle přestává být prdel. Co to je za, co to je za hovadinu? Za hovadinu? Oh, nice, zabil jsem ho. Či je mrtvej? Jo, je mrtvej. Nedal mi teda žádný XP, asi jsem neměl finální kill, ale to byla úplně nová mobka. God damn, OK. To mě docela vyděsilo, nebudu lhát, jako... Vypadá to, že se snažil to tady nějak explodovat. Dobře, já se podívám na ten loot, co tady z něj padá. Raketky, nice. Jako asi dává smysl, že když jako střílel rakety, tak... No, já se jdu podívat, co můžu dělat s tou zlomenou rukou. Splint or cast. Mám tady nějakou... Splint... Nemám. Můžu to vycraftit? Nemůžu, no. Tak to je skvělý. Jak tam prostě stojí, ne, ty zombíci? Nic nedělají, ne. Jen, neboj se nic. Ochraň kamu, pro Jen to musí být docela traumatizující, ne, tohle. Tak jo. Au, oh, ty mi vadíš, pane. Dobrý. Oh, oh, nope, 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 nope. Jo, nice, já mu dal instakill, ježišmarja. Já ty s těma bombama, já nevím, mně se to nechce stavit znovu, nebudu lhát. Wow. Oh, pozor, parazítek. Chci to rozdat, chlapče. Easy. Tak tohle konečně můžu opravit. Jo, a já útočím mnohem pomalej, by the way, s tou rukou zlomenou. Takže to fakt co nejrychleji chci vyřešit, jo. OK, krásný nový den. Blood Moon je u konce, vypadá, že tady máme ještě nějaký poslední návštěvníky. Jasně. Jo, tamhle vidím jednoho bombra, tak na toho si budu šetřit teda tady brokádu. Jak prostě spadnu. He's gone. Nope. Nedaj si pokoj a furt budou chodit. Já tady všechno dělám úplně hrozně pomalu. Strašně pomalu reloaduju, strašně pomalu střílím, prostě všechno je fakt úplně strašně pomalý, takže už potřebujeme tu sádru. Slečno, nezlobte se, ale už máme zavřeno. Tak jo, děkuji za pozornost, jdem to tady vypnout. Jo, tamhle vy tam ještě někoho vidíte, nebo co se děje? Kam se snažíte běžet, tady nic není, boys. Ale musím uznat, že jste byli fakt dobrý a... Dobrý, jo. Vzhledem k tomu, že to jsou takový veteráni, co prostě přežili tenhle ten šílený Blood Moon, tak je do příštího Blood Moonu vypustím ven, aby mohli být na svobodě a prostě zabíjet zombíky jen tak for fun. Oni stejně nepůjdou nikam moc daleko a budou tady zabíjet ty zombíky na tom dalším Blood Moonu, ale jo, tohle bylo skvělý, takhle chci, aby vypadly už úplně všechny Blood Moony. Jenny na klec je úplně v pořádku, takže nice. Tak jedna sádra, nice, tak nakolik jsme to stali na 23 minut, teoreticky když budu vyžírat Jen? Kde seš Jen? Hej Jen? Jen! O ne, nenechal jsem otevřený dveře a neutekla mi Jen někam. Někam pryč, že ne? Kamo, kde je moje Jen? Jen já ještě najdu. To ne! Tam jsem jí musel jenom přehlídnout, to je nesmysl. Tady jsi schovaná Jen? Není. Hej, Jen neumí otvírat dveře. Jen je virtuálně nesmrtelná. To není možný, když tady byla a byla šťastná. O ne, já jsem to tady pro ní ještě... O ne! Jak jsi mohla? Já jí tady ještě udělal jacuzzi a doufal jsem, že se spolu budeme koupat. No a cože je robot? No co? Roboti mají rádi elektriku. Teda vodu, prosím. Tak jsem si říkal, jestli se třeba nespawnla tady v tom spodním patře, ale... O ne... Jen? Hej Jen? Jen? Ona mě prostě opustila. Víte, co je na tom nejhorší, že? Ona ne, že by odešla do světa, protože nemohla, ona prostě spáchala sebevraždu. Ona se radši zabila, než aby byla se mnou. Já jsem popravdě nevěděl, že se může zabít, já jsem spolíhal na to, že nemůže. No, aspoň tady mám tebe, Azore, a tebe, Pepo. Já bych potřeboval na ty zvířata dávat name tagy, abych si pamatoval jejich jména. A tak jsem si vzpomněl na jméno Veverky.
To zabolelo. No, dáma panové, chtěl jsem si udělat, chtěl jsem mu udělat náhrobek panu Veverkovi, protože jsem si myslel, že tady z nějakého důvodu je, ale prostě tady není. Takže ani Veverkovi, ani Jen neudělám náhrobek. Kámo, je to těžko se s tím vyrovnává s takovouhle prostě zradou. Já jsem se o ní tak dobře staral. Já to nechápu, já to fakt nechápu. Nerozumím tomu. Ale dáme si koláč a budeme doufat, že to prostě přebolí. Každopádně dáme a pánové, hlavně pánové, protože dáme na tohle nekoukají, ale jo, ty říkám to ze slušnosti. To bude všechno pro tohleto video, mějte si krásně, zatím, čau. Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně, jsou takový bozy, o můj bože. To jsou borci. Respekt.